Dobrý den, po víkendu jsou tu opět odpolední zprávy. Jsem ráda, že se díváte a začínáme. Ukrajinská aktivistka Anželina Diašová, která se polonahá, v pátek vrhla ve volební místnosti na prezidenta Miloše Zemana, dostala roční podmínku a bude vyhoštěna ze země. Pravomocný verdikt vynesl včera ve zkráceném řízení soud, u kterého byl i náš reportér Matěj Misař. Na internet uniklo video ze zatčení 21-leté Češky Terezy H. Ta minulý týden skončila v láhurské vazbě poté, co ji celníci chytili z bezmála 9 kilogramů heroinu v kufru. Jak zatčení vypadalo, ví Vláďa Procházka. Po druhé se narodili. To o sobě mohou tvrdit pasažéři tureckého letadla, které o víkendu havarovalo během přistání na letišti v černomořském letovisku Trabzon. Letadlo totiž ze zatím nevysvětlitelných důvodů sjelo z přistávací dráhy a zůstalo viset na srázu nad mořem. Kolegyně Gábina Lašková už bude brzy maminka. Má před sebou poslední 2 měsíce do porodu a tak začíná přicházet fáze vybavování dětského pokojíčku. Jako všechno okolo těhotenství, i tohle si Gáby naplno užívá. Odpolední zprávy jsou u konce. V těch večerních se například dozvíte nové detaily ohledně páteční tragické dopravní nehody v Horoměřicích. Dnes totiž mimo jiné proběhla soudní pitva všech obětí srážky osobního vozu a autobusu. Jestli už jsou známé její výsledky, se dozvíte ve zprávách. Já vám děkuji za pozornost a na viděnou zítra.